západní polovina Austrálie má rovinatý reliéf s pouštěmi a solnými pánvemi. Velká písečná poušť, Gibsonova poušť, Velká Viktoriina poušť. Největší turistickou atrakcí centrální Austrálie je monolit Ayers Rock neboli Uluru. Na jihu australského středu se nachází krasová Nullarborská plošina. Východní pobřeží lemuje velké předělové pohoří. Unikátní je největší korálový útes na Zemi, velký bariérový útes, který se táhne podél severovýchodního pobřeží Austrálie. Nový Zéland má hornatý reliéf. Severní ostrov má činné sopky a gejzíry a na jižním ostrově se nacházejí jižní Alpy s ledovci.